Co to je? Nevíš. Ježíši Kriste! To je úplně! Primera. Ty jak to tam dala? Tak to mě dostalo. Primera. To je bombový, jo. Díky pro papelku. Bombový. Počkej, vypni to na lidi. Jo, vypni to ty. Jak to tam dala, Hani? Normálně. Jak normálně? Rostu na stromě, no. Tak. A ne. V Americe. V té Americe. Že? To dej na face, to je dobrý. Natočila jsi to, počkej. No, to je od Mírka z Ameriky. Jak to tam dal? To má od kámoša. Natrhal to na Ale stromě. to nebylo přece netknuté, ne? Jak jsi to brala, ten oříšek?